První dubnovou sobotu vyrazili Kostičané do ulic. A to nejen tak z Bůhdarma, ale na netradiční jarmark jídla, pití a řemesel. Ani sichravé počasí neodradilo účastníky od toho, aby si prošli jednotlivá stanoviště rozmístěná po celé obci. O velkém úspěchu prvního ročníku této akce svědčilo mimo jiné to, že už v poledních hodinách bylo na mnohých místech vyprodáno. Inspirovali jsme se v Lanžhotě, kde proběhl jarmark tour, myslím loňský rok, a až později jsme se dověděli, že vlastně původcem té myšlenky je Petr Straka, tím ho zdravím a děkujeme, protože si myslím, že je to super záležitost po dlouhé době, kdy vlastně lidi byli doma, tak teď mohli vyjít do ulic a my jsme je nalákali na super stánky, prodej se daří, myslím, návštěvnost je super, i když počasí máme spíš prosincové než jarní, ale to nám nevadí, protože my v podstatě každou akci, kterou v Kosticích teďka nově rozjíždíme, zahajujeme takovým vyšperkovaným počasím. Pořadatelé si pro návštěvníky připravili plánek trasy a seznam prodejců. Ten byl dostupný nejen na webových stránkách obce, ale několik dní předem v tištěné podobě i na několika místech v obci a v den konání také na startovní pozici ubytového domu seniorů. Funguje to tak, že jsme oslovili některé šikovné lidi, o kterých víme, ale dali jsme výzvu i těm, o kterých nevíme, aby se zpropagovali, aby se o nich lidi dověděli, a velkým překvapením bylo, že se přihlásilo 26 prodejců a týká se to vlastně zboží k jídlu, k pití, všichni vinaři se v podstatě zapojili a máme tady i šikovné rukodělné prodejce, takže jsme rádi, že se zapojilo tolik lidí. Dnešní jarmark je poměrně netradiční, má to takový jako zajímavý koncept. Co na to říkáte, vlastně na tu organizaci a na ten nápad samotný? Jak říkáte, je to vlastně první ročník, já jsem z toho celkem nadšený, i když vlastně počasí se úplně nepovedlo, tak si myslím, že ta návštěvnost je nad očekávání jakože krásná, jako Kostičani nezůstali sedět doma a všichni vyrazili právě do těch ulic a zahřáli se esli nějakým svařákem u různých vinařů, punčem nebo u nás třeba i slivovici, takže za mě jako perfektní nápad a doufám, že to bude pokračovat dál, i když je to vlastně první ročník, takže doufám, že do dalších let se tady budeme setkávat každý rok. Co všechno nabízíte návštěvníkům? Tak zrovna u nás teda, my jsme tady za vinařství Tureček, jo, nabízíme vlastně škálu našich nových vín, mám tady vlastně i starší vína, potom můžeme nabídnout nějaké vlastně sladké věci, máme mrkvové šátečky, máme tady meruňkové buchty, trnkové buchty, kůkýsky, nabízíme vlastně teplou polévku výbornou, naši speciální kávu a taková ta klasika, máme tady lodičky s mortadelou, s parmazánem, a se sušenýma rajčatama a škvárkovku. My se nacházíme na stanovišti číslo 9. A co tady připravujete? Já tady mám háčkované kabelky vlastně a různé ručně vyráběné andělky, třeba košíky, vajíčka. A věnujete se této činnosti na profesionální úrovni, nebo je to váš koníček? Teď už na profesionální. Zařídila jsem si živnost, takže se tím teď vlastně živím. My se nacházíme na stanovišti číslo 24 a kde prodáváte úžasné dobroty. Já se vás zeptám, vy máte nějakou vlastní restauraci, nebo je to pro vás koníček tady toto připravovat? Je to koníček a pracuji v restauraci tady v místní. A tato akce je vlastně novinka, má to takový netradiční koncept, co na to říkáte a co na to říkají třeba lidi, když se u vás zastaví? Já myslím, že lidi jsou rádi, že mají nějaké vyžití, dlouho jsme byli všichni doma. Takže já myslím, že jsou rádi a jsou spokojení, že můžou vyjít do ulic a dát si něco dobrého. A co dobrého konkrétně můžou ochutnat tady u vás? Máme tatarák z Candáta, hovězí tatarák, hot dogy, nějaké sladké výrobky. I přes nepřízeň počasí zaznamenal první ročník více než kladné ohlasy. Já myslím, že na to, jaká je zima, tak chodí po ulici hodně lidí. Pustili jsme rozhlas, aby jsme jim zahráli do kroku a myslím, že to taky pomáhá, ale já myslím, že už hodně dlouho byli zavření doma, takže takovouto akci po dlouhé době přivítali. Jaké akce plánujete do budoucna, do blízké budoucnosti? No úplně blízká budoucnost, hnedka za týden, my se dneska najíme a za týden půjdeme uklízet Kostice, ale Chasa naše chystá na začátku května dívčí vínek a my potom ještě 18. června budeme dělat krojový výlet na rybářské bůdě v Kosticích.